A já jsem Maki a vítám vás dneska zase u Simíku. Dneska tady máme rodinu Linhartů. Nehrála jsem, takže to je tak, jak byl poslední díl, tak to vypadá. A dneska bych chtěla nechat si vyrůst Václava malinkýho, protože ty batolata jsou fakt náročný a takový to, že se furt o ně musíte starat a vlastně nic neuděláte. No jinak teďka celou rodinu mám pryč ve škole a v práci, jedinou mě, babku, máme doma. No ten kluk, tyjo, to je kluk jako buk. Učit mluvit, budeme ho učit mluvit a mohli bychom si udělat i takhle hezky fotečku, až si hezky hačnou. No to je, roste milý. Budeme ho takhle učit. To je hezký. No, takže ho necháme hezky vyrůst, ale počkáme asi, až všichni přijdou ze školy, z práce a uděláme dort. Jinak, v minulém díle tak umřel nám Venda a psali se tam RIP Venda. RIP Venda, bylo to strašně sladký a teda ne, že Venda umřel, ale jak se to psali. A někomu se tam líbila hláška, že Venda skapal. No, ale ono to tak bylo. Teďka nevím, jestli to je dobře nebo špatně. No, tady učíme, jinak chlapeček smutný. Proč jsi smutný? Slova jako otr... Nikdo se nechce rád učit. Nikdo se nerad učí, no. Ježíš, kdo mi někdo přijde? Kdo mi přijde? Nechat to být zveřejnit v modu. Oh, pozoruhodný nováček. Aha, ale jsem bez práce. No, jsem vyhozena. No, ale tak to nevadí, to se stává. Takže si radši jdem udělat ten dort. Ale jsme jako slavní, to se zase musí nechat, že k dobru. Ne, ale najde mi tu práci znova. Takže bude pracovat úplně v tom stejném, protože už v tom pracovala, tak proč ne, že jo? Takže dáme, nebo že by byla kritička, ne, stylistka. Už zase máš práci, tak nebrejč, sakra. Jsi smutný, proč brečíš? Když si nehraješ, vždyť máš všechno dobře. Co, babi, pojď sem taky. Kde je prcek? Ha, batolísa. Tomu bude asi trvat trošku díl, necháme ho. Jasně, teďka nám přišla dcerka. Ta si dá, si bude dělat hezký domácí úkol a dostali jsme tady i mléko. Jo, to je pro nějaký... A, máme hezký dort, takže babička. Dáme. Je. Narozeninové svíčky. A vzít porcené pomoc fouknout svíčkama Václava Linharta. Už se těším, až ho necháme samozřejmě vyrůst, až si ho předěláme. Kam ten prcek zase šel? On je zase tady. Ne, babička tě chce nechat vyrůst. Já vím, že se ti nechce, ale musíš. Venda nám roste, celý modrý po taťkovi. To je tak komický, když se to tak vezme, že ty děti jsou jakoby po svých tátách, jakoby co se týče tý barvy kůže. Bude motorika. Ještě tohleto, jo, bude geniální. Zajímavý chlapec. Jdem ho hned se dáme převlet Siminku. A jdem se podívat, jak vypadá náš vnuk Václav. Ha, tady je. No jo, zrzek po mamce, teda pod, jo, po mamce a dáme mu vlasy. Bude mít dlouhý. Ne. Tohle je hezký. To je pro upíra, to se mi nelíbí. A máme tady i nový vlasy, tyhle ty. A tyhle, ale mně se líbí tyhle ty, ty se mi fakt líbí. Má takovou velkou pusinu. To je možná i dobře. Ne, my chceme pro všechny vlasy, nebo pro všechny příležitosti chceme tyhle vlasy. Dobře. No, převlečem ho. Ježíš Mario. Kolik mu je? To vypadá hezky. Ale jiný boty? Zlatý? Ne, dáme mu tyhle, ale modrý. Jo, tohle vypadá fakt hezky. No, teďka nevím, jestli bych si měla převlíknout i ty mamky, ale asi ne. Necháme je takhle. No lidi, já si myslím, že asi dneska už bude poslední díl, že podle mě
já, jakoby babka, tak nám za chvilku umře, protože už je 105 let. Toho se asi nikdy nedožijem, ale je jí 105 let. Ale kluk je fakt hezký. A stále nechápu, když tahle pracuje ve vědě, tak proč je oblečená takhle do práce. Nevím, přitom tam má nějaký klasický bílej plášť, ale ne, ona musí být prostě nějak takhle výstřední. Jo, a musíme změnit pokoj. Musíme změnit pokoj. Takže tohle dáme pryč. A tohle dáme pryč. Ne, to tady necháme. No vlastně my už taky psy nemáme, co? Krása. Rychlovka, přestavení jenom postele. Kde je tohle? Editaž, nevím co. No lidi, já teďka tady hraju asi ještě tak 5 minut, už tady hraju jakoby a nemluvím. A vůbec jako nevím, co tady mám dělat, protože... nic tady jakoby není co prostě... jako nic tady prostě není jakože... co by mě zaujalo, abych mohla hrát a mluvit o tom. Vůbec nic. A je to špatný. Je to špatný. Takový to už to naznačuje to, že už to nebudu hrát. A vlastně už to prostě nebudu hrát, že nevím vůbec, co tam mám hrát, co mám mluvit, co mám dělat. Je to škoda, no. Ale tak my jsme to tak i plánovali, že jo, až umřu i já. Tak... kaput hra, nebo tato série. A asi to tak udělám i tak, i když neumřu, protože ještě mi zbývá fakt hodně času, když se tady koukněte, vidíte, už je mi 106 let. Takže já to v tomhletom díle asi ukončím, budu hrát normálně ještě, ale bude to poslední náš díl, takže bych asi možná přemýšlím v to, že nechám vyrůst i ty děti do těch teenagerů, aby nebyly prostě jenom zakrslí děti. Takže si uvařím dort a nechám je vyrůst. Já vím, že prostě to je jakoby hned teď vyrostou skoro do dospělých. Kam jdeš? Jo, jdeš vařit. Já vím, že musíš jít do práce, ale... Marké jde do školy, jasný. Ne, že to někdo sežere, takže to uklidím. A tahle ta je velmi smutná. Jo, máte paráka, jasný. Směna začíná za 3 minuty 2:01. Jít do práce. Tahle ta se tady furt klouže. Všechno je nejlepší k narozeninám, o, volá mu taťka. Je strašně sladký. Zeptat se, počkat si, zeptat se. Nemá problém zastihnout nového spolužáka samostatně, vyrazit, proč je poslat samostatnou. Mám ty děti nebojácné, teda vnoučata. To je tak divný, jak už jsou to vnoučata. Ha, už na ní útočej i rostliny, teda rostliny. Včely. Dobrá, děti se mi hezky vrátily. Budu už dělat domácí úkol jako fakt. Šprt. Šprt. Ale jdem ho hezky přidat svíčky. Dělat domácí úkol nebude šprté. A necháme tě vyrůst. Budeš sice stejně starý jako svoje sestřenka, ale to nevadí. Já si myslím, že z něj bude hezký kluk, protože takhle už tak vypadá. A bude pro počítačový kouzelník. A romantik. Ne, ty jsi idiot. Ne, pardon. No. Jdem dělat další dort. Teďka jsem naštvaná. A mě, že jsem to říkala, co? No nevadí. Uděláme rychle dort ještě jeden. Dobře, máme konečně dort. Kdo mi volá? Ne, nechci se stavit. Přidat narozeninové svíčky, jdu nechat vyrůst i tu svoji. Kdo tady týhletý volá? Oh. Václav jí z hrobu volá, to je tak hezký. No, my si jdem tady, šup, už jdeš, dívka má. Ježíš, kdo furt otravuje? Ne, nikam nechci. A zase mi děda volá, no nevadí.
Holt jsme ho odmítli, potřebuji nechat vyrůst své vnoučata. Předat narozeninové svíčky. Ha, super. A něco si přát. Tak jo, trošku mě zajímá, jak bude vypadat tato holka. Protože z větší části vypadá jako svůj taťka, takže trochu mě zajímá, a co bude. Bude nekalost. A bude sebejistá. To bude mít po tátovi. Jdem si je hned upravit, protože chci mít hezký, že jo, simíky a chci věc zblízka. A vypadá trochu jak chlap. Což asi není dobře, ale na svoji povahu, co jsem jí dala, tak to sedí. No prostě nekalost. Fakt s ní vyřazuje prostě taková ta nekalá holka. Necháme jí ty krátký vlasy, tady vůbec nesluší. Jaký vlásky bysme jí dali? Ježíš, to je hnus. A tohle nevypadá tak špatně, ale jakoby na holku, který je řekněme 15 do 18, tak jí to teda moc nesluší. Jo, tohle je dobrý. To se mi líbí. Má dobrý obočí. Ale trošku ji jako namalujeme. Trošku ji namalujeme. Dobrý, ještě trochu tu pusu. Ježíš, to je moc červený už. To jsou tak sytý barvy. Nevíte? Já taky ne. A tohle ji necháme. Dobře, v oblečení, jak vypadá? Strašně dlouhá mi přijde, že je. Jakoby strašně vysoká. Ale to se mi asi zdá jenom. O, tohle je hezký triko. To se mi líbí. To je fakt hezký. A dám jí ještě nějaký kalhoty? Ne? Něco, co se k tomu hodí. Dobře. Nebudu se zajímat, co to mělo znamenat. Proč ty kalhoty nejdou přes to triko? Bylo by to mnohem lepší. To nevadí, dáme jí třeba tohle bílý. Ty bílý vypadají líp. Já jsem jí změnila zase tohle obličej, ježišmarja. No nevadí, tak to uděláme znova. Tady máme dready. Kde jsou? Tady. A šatý dáme, kýdáme něco jinýho. Ej, tohle jí celkem sedí. Což asi nemá, já vím. Taková plážovka vypadala. Piráti z Karibiku. Ne. Zatím se mi nic nelíbí. Mně se fakt nic nelíbí, sakra. Dáme jí tohle a dáme jí nějaký dlouhý kaloty. Ne, tyhle ty jsou hezký. Tyhle ty jsou hezký. Necháme jí tohle. Takovej ňouma. Ňouma tak vypadá. Počkat. Jdu si to nejdřív vyměnit. Ježiš, on má fakt tyhle ty vlasy. Boha. Na to, že to má být teenager, tak vypadá strašně staře. Vůbec se mi nic nelíbí. Dobře, necháme mu tohle. Ale teď už se mi ten kluk nelíbí. Myslela jsem si, že bude hezký, ale... ne, ne. Není hezký. Ne, ne, ten se mi nelíbí. Takový pupík má. Bože. Mohly být hezčí děti teda. Sice ta holka není tak, jakoby, tak špatná, ale i tak. Dobře, já mám asi uklízečku. Ne, přišel mi taťka. No, lidi. Ta holka nevypadá špatně. Ta se mi i líbí.
Ale s tím synem, ne, to moc hezký teda není. No a já to tady asi ukončím úplně. Tahle ta série mě fakt jako bavila, teda až teďka na poslední díl, protože už nemám co dělat. Ale byla to fajn série. Ale už máme teda novou a tímto teda končím tuto sérii. Rodina Linhartů. Nechám ji tam, nebudu ji vymazávat, ale končíme ji. Takže doufám, že se vám tahle ta série líbila a doufám, že se mnou budete na další série ze Simíku. Takže se mějte krásně a ahoj!